bylo vyhrát minimálně jeden zápas. Ale povedli se oba dva, teď ale České Budějovice otevírají skóre dnešního zápasu. Moc dobře ví, že k němu hráči budou rychle přistupovat. Tady je David Tuma. David Tuma dává gól 1-1 pro Kladno, vyrovnává. Výborně. To vyřešil David Tuma, samostatný únik. Potom ta práce, kdy si udělal prostor tělem a zakončení mezi Kváčovy betony. David Tumy z Tuma vyrovnává na 1-1. No a teď pozor, protože tady se dostal Miloslav Hořava a tohle byla dobrá příležitost pro Tumu. No a pak mu byla vyseknuta hokejka jedním z hráčů Budějovic. Tady je Vampola, ale Tuma. Tumova střela, David Tuma dává druhý gól dnešního zápasu. Kladno se poprvé ujímá vedení. 3 minuty a půl před koncem první části, Rytíři do kabin uklidnil, no a možná přijde, protože tady je přečíslení. Matěj Pekr, Jakub Strnad, Pekr do připraveného betonu Petra Kváči. Pozor na další pokus první formace Českých Budějovic. To ovšem ví jen vedení klubu a teď ale sledujeme třetí branku kladenského týmu, dávají Matěj Pekr, nenápadná akce, zcela Davida Štycha od modré čáry. Matěj Pekr tečí před brankovištěm Petra Kváči, zvyšuje na 3-1 pro kladenské Rytíře. Ohrožoval tady nožem jen hráče. No a to byla obrovská šance, ještě nekončí. Čermáková střela, která končí v bráně Lukáše Cikánka. A České Budějovice. David Tuma a proti němu Petr Kváča. Tuma nedal, mířil mezi betony českobudějovického brankáře. Čáp. Neprosil Lukáše Štindl. Štindl se dělá prostor na střelu. Ta přichází v zápětí a je to gol Patrika Machače, který se před brankovištěm nejlépe zorientoval. No ještě je tam potyčka mezi Ladislavem Zikmundem a Romanem Ráblíkem. Znovu Zikmund, Hořava. Pekr, Štychová střela. Kousek vedle brány, Hořava. Vylepšuje si pozici Miloslav Hořava a výborně Petr Kváča.